to zúčící letející vodnu. Provokativní letání. Ale máme hajzl v koupelně, hovna vidím pořád. Musím ji pochytat. Mám novou manželku, musím ji přečíst. Ježíš, on mi s ničím nepomůže. Je hoven. Ježíš, podívej si na to hovno. Musíme je pochytat. Hele, podívej se na to hovno. No vidíš? Ježíš, čemu chytat hovna, když máme hajzl v koupelně? A už jsem ti to řekl jednou. Mám novou manželku, musím ji přečíst. A co asi dělám, no? Ježíš, já mám nápad. Co asi dělám? No, jsi šel hledat ten hajzl? No tak, já mu dám hajzl. Něco vyrobím. Jo, vyrobím něco. Pochytám ty hovna s tím létajícím hajzlem. I hned. Co tam asi dělá? Podívej se, vyrobil jsem létající hajzl. No tak ty se zapíš do prdele. Teď jsem si tam taky zapích. Musím vystěhovat celý barák. Nebo ne, vyskočím z té hrazdy. Nebo z jitky, nevím. Ježíš. Co mi trochu nepovedlo. No to se ti teda nepovedlo, ne? Musíme vystěhovat celý barák. Dej mi fazole. Musíš se pořádně vyprdět. Když vrtíš, tak ti to líp lítá. No, radši koupím novou mikrovlnku. A co novou? Ta stará má 25 let a ještě funguje. Ale tohle si vyrobil dobře. Nehne. Pevný jako skála. No, parkety ještě po dědkovi. Kdyby to viděla babka, moc velkou radost by z toho neměla. No, ty to tady pod tebou. Rostoc si propadneš do sklepa. Kdyby si neposíloval, tak se nic takovýho nestane. Teď ti to tam ještě ohnu a ti to lípe prdí a lítá. Tak pojď s tím ven. Já ti pošlu lanovku. Doufám, že jsi posiloval. Ať nespadneš. Tak dobře. Ježíš, to je výška. Podej mi ten hajzl. No tak, až je řeknu teď, tak začneš prdět. Teď! To nevyšlo. Já ti teda na to řeknu, musíš prdět trochu víc.
jiného. Jej, ty hřebíky. Myslela jsem, že to zdá neštíme s nima, ale musím tě dát dolů. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Teda umím počítat do pěti. Podej mi ten hajzl. No, dej máš ten hajzl. No, až řeknu teď, začneš prdět. Tři, jedna. Prdím. Zase prdíš moc málo. Když neumíš prdět ty, musíš prdět někdo jiný. Šňůrka. Hele, nech mi tak tu šňůrku, tam mi drží kalhoty. No tak si budeš muset držet kalhoty, no. Neudávu mi, teď tě udusím. Ale když neumíš prdět ty, musí prdět někdo jiný. Moje auto bude prdět líp než ty. No tak to těžko, to je totiž moje auto. Jedni tak provázek. Jsi dobře vyřešil. Ty jsi ale žůžák. No, vezmi si ten hajzl a ten kočárek a vystoupi mi se tam na tu hrstu. A já pak zapnu prdistroj a bude prdět. A ty tak musíš prdět. Já už vidím. Mám hajzl. Prdím. Já taky prdím. Přestávám prdět. Ježíš, ty mě stavuješ ty hajzle jeden. Ujeď, Moni. Bratře. Debil. Žužáku.